Přátelé, já vás vítám na začátku druhé části. Ahoj, Chomutové! Tak co, všichni v pořádku? Doplnili jste zásoby tekutin? Jo, takže jste se vyčmůrat, občerstvili jste se, to jsem strašně moc ráda, protože ta druhá část samozřejmě je pro vás připravená, nabitá, úplně estrogenem, prostě úplně všemožným. Vážení přátelé, máte se opravdu na co těšit. A když jsem to zase otevřela tak hezky, burleskně, tak burlesce budeme samozřejmě pokračovat, protože naše show se jmenuje Burlesk. A já tady mám pro vás opět připravenou moji úžasnou kolegyni Jennifer McGuff. Je velice burleskní, že jo, já si myslím. A poněvadž ona je, jaká je, a my jsme to, co jsme, protože my jsme burlesk a ti ostatní jsou prostě bohužel jenom sboristky, tak teď pro vás je, jaká je, pouze Jennifer McGuff. Vážení přátelé, ve druhé části vám teď nabízím úplně mega, ale mega, tak upřesnu to s tím, že se normálně učurnete do trenek. Vážení přátelé, Jennifer McGuff. Až z toho mám v hlavě kůlu, ten z vás, kdo by chtěl jenom mě mít, má tedy smůlu, má svůj svět a v něm žiju a též užívám si pár let a zase lepší střídaj horší časy. Cože je hřích, proč žít jak mnich, proč mám mít těla chrám? Jennifer McGuff, skupina Burlesk! Já
víš teda, jak jsi dělat toto a toto fotuňo, spadla tady před vás. Ale že jste se chtěli chlamat, no jenom se chlamejte, samozřejmě. Lodičky v piči. Jsi mi ulomil podpatek, bude se mi smát? Jo. Co bysme neudělali pro turisti, že jo? Dobře, můžu si za to kunda, sama neměla jsem si dávat tu devátou vodku, achacha. Takže, dobrý večer v druhé části Burlesk, ahoj! Ostatně, já vám něco řeknu. Když už tu máme absolutní výkvět české travesty show, tak co by to bylo za výkvět české travesty show, kdyby nějaká piča sebou nehňápla na zem, že jo? Vždycky mi říkali lidi, že je zajímá, co máme tady, kam si schováváme toto a kdy konečně spadneme na hubu. Takže vy jste to viděli všechno a chacha. Takže, věci a blázen a lidi řvát. Dobrý večer, mějte se krásně. Teďka, ježiš, dívejte se, jak já jsem z toho hotová, že jsem spadla. Já to prostě nepřežiju. To je nejhorší. Zlatíčka moje milované. Ovšem, já bych řekla, že ten můj pád, který jste viděli tady před chvíličkou, já se na to hrozně ráda potom podívám na kameře, to bude mohaka, tak to není nic oproti tomu, jak spadla na hubu zpěvačka, která právě teďka přijde. Ovšem, miláčci, až do konce, to byla absolutní dáma de par excellence. Dámy a pánové, přivítejme Whitney Houston! Space, but all I found was an empty place.
dobrý večer, já jsem vás ještě dneska neměla vůbec šanci pozdravit, vždycky mi vytrhli mikrofon z ruky, takže já vás tady vítám na naší exkluzivní 40. mega travesty show, kterou jsme připravili právě pro vás, protože vy si to zasloužíte. Tady v Chomutově je 40. vystoupení travesty Burlesk! Tak jsem to počítala tak trošku zhruba plus minus, tak jsme vás bavili asi 160 hodin v kuse. Tak si představte, že byste seděli 160 hodin, tak to by byla velká únava, ale my prostě únavní nejsme, protože neustále vymýšlíme nové a nové čísla, nabité energii, nabité burlesk a prostě my jsme mega a proto přichází další zpěvačka, která vás zavede do velkých snů Freddieho Mercuryho a Queen! Hold the line.
přátelé, jste úžasný! Pojďme zprava! Budu ožralá. Samozřejmě show. Show pokračuje dál. Show nikdy neskončí. Můžeme být nasraný, poblitý, ožralý, nadržený, neudělaný, ale stejně jedem a táhnem tu káru dál, drazí přátelé. Nebojte se. Vždycky je možnost vstát z popela. Takže věřte mi, kolikrát opravdu, jak říká Lucie Bílá, život je jako zebra. Tak to berte, tak to je. A já vám všem přeju, abyste opravdu, pokud jste ještě nepotkali to štěstí, abyste ho potkali, protože je to báječný a budu ráda. Vyserte se na veškerý politiky, na chlapy, který ani nestojí. Prostě... Pozorněme Číši. A na zdraví vás všech, drazí přátelé, zdravím Chomuto! Jo, jak to mám ráda ze zadu, ale... Drazí přátelé, opravdu já jsem ráda, že tady můžu mezi vás jezdit, protože mě to tady s váma baví. Jste báječní holky, úplně chlapy, pak když mi nahodíte chlapy pořádný, taky jsem ráda, protože o tom je ten život. A jak se říká, Maruš, sex je náš, dělá dobře mě i tobě. Oče náš, odříkej baby až v hrobě. Ano, drazí přátelé, Veruško, ty vypadáš, že jedeš od rána do večera. Že ty jsi hulila Mariánu ještě za rok Woodstocku, co? Já tě vidím úplně, ty znáš Boba Merleho určitě osobně, ale... Drazí přátelé, samozřejmě, já bych vás ráda, jak se jmenuješ? Já? Eva! Drazí přátelé, Evička. Já až se svíknu úplně do náha, budu Adam. A to ti, Evo, přeju, ale... Každopádně, drazí diváci, drazí přátelé, já si myslím, že teď by bylo vhodné... No tak... Ty vypadla Dana možná, ale... Drazí přátelé, teď by se hodilo vrátit se do těchhle 60. Samozřejmě, když budete mít pocit, že si chcete zahulit, nebojte se, už je to povolený. Už můžete, i mastičky se prodávají v lékárnách, takže klidně si zahulte. A teď bych ráda pozvala takovou tu umělkyni, která chytila na pasece. Divný mis, nebyl to syfilis. Ale každopádně jenom pro vás přichází naše úžasná kolegyně Izabel. Chytila jsem na pozici Motýlka. A jede! Thank you.
Jako já? No, práce. Ahoj. Jak se jmenuješ? Lucka. Já jsem Izabela. Já jsem, prosím vás, Izabela Motýl Prah Prideový, prosím. Já jsem strašně duch. Bojí se mě? Ne. Tak povol ten zadek, Toma, že bys mohla štípat svařický. Je to strašný. Holky, docela pěkná holka, viď? Počkej tady, já se na tebe podívám ze spoda. No tak nám něco předvěď, já tu skáču celý večer. Když už tam seš. Co, holky, má nám něco ukázat? Přátelé, já sice vystupuju necelý dva roky a ono už je tady 40. představení dneska, ale co kdyby se těm holkám udělala radost a taky vystoupili trošku pro něco? Ne, Miláčko, já tě nebudu trápit, dělám se s tebe srandu. Myslím si, že si zasloužíš obrovský potles. Přátelé, obrovský potles! Je tam, jsem rozmazaná. Tak to skvělý. Pa. Jestli se tam na to tady krásnou první roku nebo ti vemu. Bych měla dvě, já už teďka mám tři. Přátelé, představte si, po 13 letech přišel zpátky do kin Titanic. Ovšem ve formátu 3D. A na týhle brdeli se to poprvé promítalo. Nicméně, přátelé, já jsem vám strašně chtěla říct, když jsme zastoupili tuto zvířecí říši, přátelé, představte si, nedávno jsem četla inzerát v Mladé frontě dnes a představte si, hledali medvěda do zoologické zahrady, jo. No nicméně, přátelé, můj manžel je strašně chlupatý, tak říkám, hele, to bys tam mohl zkusit, stovka na hodinu, to je dobrý. A šišpel, jak to bylo tady dopředu. Já to mám dneska poprvý, to je sranda. Přátelé, představte si. Takže to zkusili, vzali ho. No a hned první den, jak byl nervózní, tak propad tou klecí vedle do výběhu kelvu. Samozřejmě začal řvát, pomoc, pomoc! A ten lev mu říká, ty vole, drž hubu, nebo nás vyhodí oba. No nicméně, přátelé, jsme v době ekonomické krize. A tudíž naši evropští úředníci vynaložili svá úsilí, aby vytvořili další skvělý právní systém. Přátelé, od příštího měsíce, což znamená platnost od 1. května 2013, se smí používat pouze přívrství toaletní papír. Je to z toho důvodu, že naši politici potřebují na každé hovno dvě kopie. Má to jedinou výhodu, originál vám zůstane. Přátelé, představte si. Já si stříkla do textu, doufám, že to bude vypadat. Že nemusím dělat ty kopie. Přátelé, představte si. Jsem vám nedávno jela autem. Takhle jsem si naladila rádio, že jo. A teďka hlasatelka hlásí. Milí posluchači, máme pro vás jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Špatná zpráva zní, že dva naši čeští politici byli nakaženi prasečí chřipkou. Dobrá zpráva je, že bude utraceno celé stádo. Nicméně, přátelé, když jsme zabrousili na tuto úžasnou politickou scénu, tak si myslím, že jedna takový science fiction věc, to se nemůže stát, přátelé. Představte si naše politiky, jak nasednou všichni do jednoho letadla, letí a v Tatrách to žuchne, všichni mrtví, kromě Nečas, rozumíš? Přijde Bača a stejně zakope všechny, teď přijde ten televizní štáb a říká, dobrý den, prosím vás, z toho jako nikdo nepřežil, kde jsou všichni ty lidi? A říká, no tam už jsem je všechny zakopal. A ten televizní hlasatel říká, oni jako byli všichni mrtví. A on říká, no akorát Nečas tvrdil, že ne, ale to zopak tý kurvě prohladný, můžete něco věřit?
nicméně přátelé, já si myslím, že se nám blíží už ten první květen, což je měsíc zamilovaných. Já jsem vždycky tak strašně zamilovaná. No opravdu. Já jsem vždycky zamilovaná do všech baráků, my jsme měli právě s Vlastou šli. A Vlasta se vždycky drží zábradlí, aby nespadla, Vlasta má strach z vejšek. A přátelé, tak jak jdeme, tak Vlasta říká, hele, podívej se, tady nějaký semeno nebo co? A já říkám, no hele, ale to není nikoho z baráku. Přátelé, já si myslím, že je čas na naší báječnou zamilovanou Vlastová, jo? Tak si ještě počkáte, chviličku. Protože přátelé, momentálně k nám přichází i báječný Petr Sepeši a Iveta Bartošová! Měla i toho Péča. Takže měla teda Péča. No a ksi v pořádku taky tam to bylo. Naprosto, líbilo se ti to? Víc než tobě. Dobytku. Vážení přátelé, Petr Sepeši! Je to tak
takové to in memoriam, ale já si myslím, že vzpomínat je velmi dobré a hezké. A vážení přátelé, já vám zaspívám písničku, v které se na závěr zpívá, že Iveta už končí. Je taky z 80. let, trvá to trošku dlouho. Necháme se překvapit, ale jdeme na to. České pop music, tak týden konec trvá docela dlouho. Ale oproti Ivetě má zdravý životní styl a už jste to tady i zaslechli, má svoji vlastní zahrádku. Vážení přátelé, je krásná, štíhlá, je fresh a není to nikdo jiný než Helena Vondráčková Disney!